Někdy si občas říkám, jak jsou sakra lidi schopni úplně totálně ukrát něco, aniž by si toho nikdy úplně ten druhý všimnul. Děti mají úplně takový ty ručky šmátralky, který úplně totálně takhle hezky proklouznou, seberou a instantně utíkají. Takže jsem celkem zdravý, jestli mi tahle hra to dneska vysvětlí. Vidíte lidi dneska u nový hry, která se jmenuje Troll Rubber, a tahle hra je ve finále právě to, co jsem vám teď popsal. V této hře se budeme snažit ukrát cokoliv budeme chtít. Pomocí toho, že budeme mít úplně totálně obří natahovací ruce, který se prostě jen tak jako zezadu k vám přikradou, seberou a zase se stáhnou. Vypadá to velmi dobře a já jsem osobně dost zvědavý, jak se vám tahle hra bude líbit, protože fakt se docela dost těším, jaký to bude. Pokud se vám bude velik líbit, jako vždycky hoďte samozřejmě like jako prostě normálka. Takže mi můžete hodit i follow na Instagramu, budu se to strašně rád. A jdem se do toho prostě vrhnout. Hodím tady normálně play, tady se mi to schválně krásně načte a tady máme menší tutoriálek, kde tady máme krásně tu naší ručičku. A my si máme natáhnout pro tu kytku. Ano, nádhera. Prostě jsme jenom jako měli takový menší tutoriál, kde chceme ukrát kytku, aby prostě jsme ji třeba měli pro někoho, nebo nevím. A samozřejmě teďko v tuto chvíli se učko učíme nějaký ty nový tríčky. Takže máme teda natahovací ruku, kde tady máme nějakýho týpka, který evidentně chce prostě sebrat asi tenhle ten basketbalový míč a takhle to ukradnem. Počkej, proč to neukrad? Aha. To asi byl nějaký menší bůk jenom. No a krásně jsme ho obehráli, takže dobrý, pojďme pokračovat dál. Máme tady teda, wow, já tady tohle týpka, je, to jsem nechtěl. Je, oh, jak se to úplně udělá, jakože se to fakt podělalo. No jednoduše máme prostě to pořešit tady přes tu hotelovou signu a no mám mu tady to seberem a on spadne dolů. Easy, prostě paráda. Myslím, to vypadá jako celkem zajímavě, dokonce ty koukám, že bude mít i nějaký, jakože v uvozovkách příběh, že prej ho do něj uhodil blesk a tím, že do něj uhodil blesk, tak se mu teda natáhly ruce a má teď úplně totálně natahovací ruce, takže je v podstatě něco jako super hrdina. Hej, ale to je hustý, takže mu takhle může prostě sbírat různé věci a podobně a teďko teda už teda nemáme žádný tutoriál a pojďme se teda do toho vrhnout. Já teda musím teda natáhnout svoji ručku, takže skrze tohleto sebrat to. A ona o tom vůbec neví. A oni zatkli? Jakože ona jako chtěla krát, ale já jsem to vlastně ukradl jí, takže no zajímavý. Co máme teď dělat tady? Máme teďka ukrát spray tamhle teda ten kufr, takže mě stačí, když to takhle natáhnu, seberu a čus. Easy, úplně na pohodu. A proč to jsou sakra smradlavý věci, že to je nechutný. Co tady máme dále? Máme ukradnout těmhle těm holkám pro jejich oblečení. Ježíši Kriste, prostě jako jedle prasák, jo, to je šílený. Takže počkej, takhle můžu ukrást teda oblečení. A co ty holky potom budou dělat? Oni mají jenom na sobě plavky, to je všechno, Ježíš Maria. Tentokrát teda mám ještě ukrát spray tady nějaký ten kufr, takhle to jednoduše ukradnu, je to hotový. Tady vlastně nemusím řešit vůbec nic. To je chudáci, vidí krásno, co teď budou dělat. A tady mám teda prej něco udělat s nějakou baterkou, nebo já teďko nevím, jak to mám jako brát, vidíte sami. Hlavně si ale tady musím dát pozor na elektřinu. Tak počkej, takže já to teda udělám skrze tady to. Tady tudy nemůžu, to už mě potom někdo uvidí, no tak to teda takhle nemůžem. Tak jak to tím pádem udělám? Já to zkusím udělat teda takhle. Takhle. A takhle to můžu sebrat? Že by? Jo? Je fakt, že jo? Jako, já jsem jenom chtěl udělat, já jsem to do toho chtěl jenom cinknout, aby to spadlo na něj a abych mu to prostě jako, jak to říct, no, udělal mu zle. Protože evidentně mám takovej dojem, že on se mstí tady tomu klukovi, protože evidentně mám takovej blbej dojem, že asi chce tady tuhle tu holku? Nevím, mě to tak jako má na fera přijde z těch levelů, co jsme tady teďko v tuhle tu chvíli hráli. Takže je zajímavý, pojďme tady, jo, a tady tohle samozřejmě nemá rád, no jasně. Tady tohle nemá rád, tak tady tohle se prostě taky hodně mstí. Má ho pořádně potrolí vždycky. Ok, pozor, máme tady teda tuhle tu holku zase znova, takže já ji musím teda teďko zachránit, pojď sem. Tak. Jako fakt, že jo, ale možná, že jo, možná se mu to podařilo. Takže very good a teďko se mstí zase, no mstí, tady chce pořešit tady tohle týpka, ale pozor, jsou tady všude žraloci, kámo. No ale v tom případě já teda se musím dát pozor na toho žraloka, protože to není moc dobrý, co si budeme hát teď a vem to. Jasně, on nemá motor a nemůže se odtamtud dostat, nice, takže jo, to máme vyřešeno, to není moc dobrý tohleto, protože skrze tohle, takhle a holko, pojď sem. Zase mu dá pusu? Ne, nedá, já jsem čekal, že mu dá se pusu, má, abych se nedivil. Ježišmarja, zase tady ten týpek, ty krása, to je dobrý, tak wait. Takhle, seber mu kuře? Easy. A kuře je moje. Nice. Pozor, my jsme teďko ve škole? Tak co se stalo, hej? Dobře, máme teda tomuhle tomu učitelovi prej ukrát jeho trenky, no má jeho kalhoty. Aby jsme se mu teda pomstili, protože je zlej na naší holku, prostě to nechceš.
pěkný srdíčka. Víte, co je zajímavý, že většinou fakt, když jsou takovýhle pranky, tak vždycky to tak většinou dopadne, že fakt ten, komu seberou se prostě ty kalhoty, tak opravdu má takovýhle srdíčkovský trenky, co to je? Pozor, mám teďko tady tomu týpkovi prej ukrát tu baseballku, to je ten týpek, co po nás furt neustále jde a my se mu jako mstíme, že jo? A oh, pěkně, dobře jsme ho zmlátili, vůbec se nedivím. No ale pojďme samozřejmě dál, co mám teď udělat? Mám sebrat tý holce prej telefon. Ale proč? Já bych to neviděl jako špatnou věc, jako že ho fotí. Co se stane? Jo takhle! Jakože, že jí ho ukradl on? Aby to vypadalo, no, trošku divný. Počkej, co? Jak to, že ona najednou má natahovací ruce? To je trošku divný, ne? Ona má najednou natahovací ruce místo něj. WTF? Tak tohoto by mě třeba vůbec jako nenapadlo. No počkej, teď mám teda prej ukrát celý tenhle ten řetěz. Tak to můžu dělat, jo takhle, skrze to. Ne, kurňa, ona mě viděla, do hajzlu. Ještě jednou. Takže skrze tady tu ceduli, ano, a musím teďko opravdu pomalu, jo, takhle, takhle sem. A seber to? A je to vyřešený? Yes! Jaký nadšenej, já myslím, že ten pes by na 100% šel instantně po něm teda, co si budem. Prej mám teďko sebe ten balónek, takže počkej, to musím nějak pořešit skrze ty jabka, jasně, takhle, děkuju. Už to bylo easy. Takže holka je teďko nadšená a je to všechno v pořádku, takže parádička. Ne. Ne. To si děláš legraci, že mám ukrát z týhletý holce top. Aby tam byla jenom fot prsence, to si děláš ze mě legraci, ne? Ježiši Kriste. Jako kdybychom to tady neměli jít prostě kdekoliv jinde zase s těmi pod prsenkama, bože. To je jak u dementu, dobře, no hele, co teď máme dělat dál? Pozor, já tady mám teda evidentně asi ukrást tu zbraň, tak pojďme ukrást zbraň. Díky za zbraň. Oh, pěkně policajt mu nandal, dobře. Pozor, teď musím teda jak pořešit tady ten part, jo, protože evidentně ona ho chce, on jí chce. Ale my musíme pořešit, aby ta jako u sebe nebyli. Pěkně, pěkně mu dala, nice. To se mi pěkně líbilo, dobrý. Tak a co teď ale? Teď musíme pořešit to, že nemáme žádný ryby a on má všechny. To se mi nelíbí, takže ne. Já mám ryby všechny. Nic takovýho, ty nic nebudeš. Ještě co se teď tady děje? On mi ukradl ovladač a já ho musím nějak porazit. V tom případě... ne, takhle je to špatně. OK, takhle to nejde dobrý, tak počkej, to musím nějak uřešit jinak, tak možná takhle, takhle, ne, zase mě vidí, jak to mám pořešit, jak mám sebrat právě ten ovladač, nebo počkej, tak takhle, takhle, aha, tak to mi trošku uniká pointa v tomhletom, pozor, teď mám teda sebrat nějakou tu rybu, protože je to prý asi mňamka, nebo já nevím, mě teda jako moc jako extra ryby nechutnají, takže trošku se divím, ale dobře, nebudem to vůbec řešit. Tady máme zároveň teda nějakou kouli, si připadám, jak kdybych byl tyho, já nevím, Miley Cyrus a Wrecking Ball, ale dobrý, v pohodě. Dobře, mám blbý poklad. Teď nemáme deštník, to je v hajzlu, musíme sebrat deštník, takže počkej, abych to udělal takhle a čau, dej mi deštník, dík. Jo, zase jedna nás zamilovaná, nice. Co se tu sakra děje, proč tady zase tahle ta pila? Sebereme mi čudu a čau. Nice. Prostě nebudete hrát fotbal, fortuji nevím, já fakt fotbal nemám rád lidi. Pokud máte rádi fotbal, tak jako nic proti vám, ale já fotbal prostě nemusím. Já jsem ukradl hezky tu krásně zmrzlinu a dobrý, jo. Když má zase deštník, děláš si legraci? Co s tím deštníkem? Kurně, to jsem nechtěl. Za sebe deštník dělej. Tak a co se bude dít? Jo, on uhodí blesk do nich, ježiši. No tak to by mě třeba nenapadlo, no. Oh, co tady máme? Máme ohýnek, musíme zachránit tu holku, takže... Šup. Nice. Je zachráněna? Ano. Zase tady zamilovaná, nice. Level 32, ty krása mi dneska jedeme jak svin hrozně rychle, protože ty levely jsou strašně jednoduchý. Dobře, takže mým úkolem je sebrat momentálně tamhle ten kyblí. Jenom teda trošku teďko nechápu, jo už to jde konečně, ono to předtím nešlo, jasně, kyblík. Nice, já jsem ho prostě vyhodil takhle na ně, parádička. Co teď, již má zase ona, ale ona má úplně nějak tu ruku úplně tady takhle nataženou v tomhletom, že to je fakt divný. Takže mě stačí, když to nám takhle přes tohleto a celý jsem. Dobrý, co to je, peníze? Ne, spodňáry? Jak to bylo fakt divný, co si budem. Pojďme se do toho vrnout, já teda musím ukrást tu rybu tomu týpkovi, protože samozřejmě nechcem, aby měl rybu nějakou. Ne, to jsem podělal. Kurňa, takže vůbec teďko nevím, jak to mám pořešit, no skrze něj teda taky nemůžu, takže to taky takhle nepůjde. Takže bych to udělal třeba přes to sluníčko, jasně, tudy, a mám rybu.
Easy. Tak parádička, to se mi podařilo. Ne, teď mám teda nějak pořešit ten safe, nebo já nevím, co to je, nějaká pokladna. Tak takhle? To bylo celkem jednoduchý. Jako, co na tom bylo za problém, to teda jako, fakt jako nevím, no. Pojďme teda dál, musíme sebrat teda tady tomu týpkovi PS5, to přece jenom samozřejmě jako nechceme, aby tenhle ten týpek měl PS5 a my ne, že jo, takže šup, easy, máme PS5 a on ji nemá a je naštvaný. Level 37, mám ukradnout tady tomu týpkovi jeho háro, protože přece jenom, no, jako... Není to prostě jako superový vidět někoho, když nemá vlasy. No a je to tady, nice. Ježišmarja, a on úplně se naštval na to v fouzovkách kadeřníka, pěkně. O, počkej, co se teďko teď je, mám jí sebrat je tý holce její korunku. Ona je věrně hrozně ani pyšná, no a proto jí mít nebude. Easy. A co je to tady, mám tomu týpkovi sebrat prý jeho smutíčko? Tak doufám, že mi to teda jako vyjde takhle. Easy. Díky za smutíčko a pochutnám si parádně. Co tady máme dál? Mám teda týhletý holce prej sehnat zmrzlinu. Takže se to nebude takový problém. Když to viděl takhle, že to asi jako obejdem. A seberem zmrzku, díky. A je to vyřešený? Jo? Holka nadšená. Teď mám ukrát prej ty prachy. No tak to počkej. Tak to musím udělat teda tímhle tím stylem, že už to takhle sebral. A easy. Jo? Típek prachy nemá, myslíš si, že to teda byl zastavitel ten dement, Ježíš Maria. Oh, pozor, takže seberem nějak slunečník, protože teďko se přiznám, že vůbec nevím, jestli to půjde. Jo, dobrý, jde to. Easy. Jak jsem spálený, co to sakra bylo, bože můj. A okej, okay, a ještě teďko diamant máme sebrat, takže pokud se mi tak se mi nepodařilo, skvělý. Musím prostě ukrást nějak ten diamant, nějak to musím pořešit, takže tudy, pomalu a díky. Máme diamant, děkuju. Kámo teda nežene s těma natahovacíma rukama se dá dělat takových věcí, to je fakt šílený. A tady mám teda level 44, kde musím sebrat tady tomu týpkovi šampon. Nechápu, co se bude dít, jako nic se extra jako nestalo, ale dobře. A tady musím teda prý ukrást nějaký. Ne, nesmím se nechat, dobrý, pojď, hop. Díky, safe máme pěkně a ukradli jsme prachy. Dám nám zachránit nějakou holku, tak počkej, a takhle ji vezmu. Dobrý, žraloci úplně jsou v pohodě, takže parádička, zachránili jsme ji pomocí našich ručiček. Dále vám sebrat tomu týpkovi prý peníze, takže si musím dát teda pozor právě na tohleto, toto nechceš, takže ještě jednou. Takže tu děláme skrze tohleto a peníze díky, nice, nezaplatíš pizzu. Jako chce se zmlátit, chudák jeden, ale mi to vůbec nevadí. Teď mám teda ukradnout ještě jeho krásný mikrofonek, to jsem teda docela podělal. Tak, mám mikrofon, paráda a ano, žádný zpěv nebude, prostě neumíš zpívat, kámo, vůbec jako. Dobře, tak teď ještě sebru klobásku, zase jednomu a tomu samému klukovi, ježišmarja, on musí je fakt naštvaný, co? A máme tady lidi 50. level, kterým bych to dneska i zároveň zakončil, takže jednoduše máme dát prý teda klobásu tomuhle tomu týpkovi, tomu pejskovi a počkej, jim to takhle tady dám. Můžu mu to takhle dát? Kurňa, jak to mám udělat? Jak mu mám dát tu klobásu? Se fakt teďko přiznám, že vůbec nevím. Počkej, jak to mám, kámo, udělat? Takhle, jde to? Ne, kurňa! Co s tím? Já fakt nevím, má takhle bych mu nejradši dal tu klobásu a čau, a to nefunguje, takže nevím, ale asi to ani řešit nebudu teďko, doufám, sám videjko líbilo, snad se mi to když tak podaří příště, no, anebo jaky ne. Tak jo, zatím se mějte a uvidíme se někdy příště u dalšího videjka, zatím, čus.